Bystřice pod Hostýnem v neděli přivítala odvážné muže i ženy na létajících strojích při prvním díle letošního Českého poháru horských kol ve sjezdu. Hora svatého Hostýna, oblíbené poutní místo, se tentokrát stala dějištěm setkání nejlepších nejen domácích bikerů. Pohárový seriál je v tomto roce o jednu kapitolu delší než v předchozích letech. Tradiční kvarteto pořadatelů doplňuje poprvé Liberec, kde se pojede po svazích Ještědu. V Bystřici chybělo několik členů elitní desítky loňského celkového pořadí. 9. Richard Gasperoty, 5. Zdeněk Hendrich a především vítěz velmi vyrovnané pohárové klasifikace za rok 2002 Slovák Filip Polc. V ženské kategorii se diváci nemohli těšit na suverénku posledních let Bohdanu Pulpánovou, která v této sezóně dala přednost mateřským radostem. Juniorům se budeme věnovat jako prvním. Tato kategorie přišla o svého posledního krále. Trůn pro nejlepšího mladého jezdce uvolnil Filip Matuš, který přestoupil mezi elitní společnost. Již v loňských pohárových závodech několikrát dosáhl časů, kterými by se prosadil i mezi nejlepšími muži. V Bystřici se s nimi poprvé střetl v přímém souboji. No, tak skok je to určitě velký, ale tak uvidíme, loni už ty časy byly docela podobné elitě, takže sám jsem zvědavý, no, jak to dopadne. Každý se chce dotáhnout, že na tu elitu, vyrovnat se co nejvíc těm časům. Vlastně jako ani se moc nepřemýšlí, co je to za kategorii, prostě chce co nejrychleji, no. Asi o tom to. No, v podstatě funguje asi posilovna, teda u mě aspoň celou zimu, nějaký najíždění na trenažéru, běhání a taková příprava, no. Vlastně na kolo nějak sjezdovat se nedá, protože tady to nejsou podmínky a když tak na kolo někam do haly zaskákat nebo něco takového. No, určitě není tolik z kopce, ten sporek není tak nějak moc technicky ani náročně, tam spíš hodně šlapání a navíc teď ještě, když je tohle počasí, vlastně déšť, bláto, ještě v podstatě jedna zatáčka celá na ledu, takže je to horší, ale tak závodit se musí. No. Tady třeba vrch tratě je pěkná technika vlastně v rychlosti, ale tím, že zapršelo, je tam bláto, nejede to. Dole je určitě větší teplo, no, ale vlastně ještě ten závodník vlastně má tady nahoře tu technickou pasáž, takže to je hodně náročný jako fyzicky. No a potom ještě ušlepat ten spodek je hodně těžký. No. Ta první půlka určitě dobrá, ten spodek moc ne. No. Já zrovna nejsem moc šlapavý typ, takže mi to zrovna nevyhovuje, ale ta technika je dobrá tady nahoře. O pozici nejlepšího juniora se po odchodu dvojnásobného vítěze z let 2001 a 2002 v letošním prvním závodě poprali jeho nejvážnější pronásledovatelé z předchozích ročníků, tedy jezdci stáje reprezentačního trenéra Zdeňka Floriana, Remerix Manitou Downhill Team, bratři Charvátové a Kotrlové a také třetí muž z loňského pořadí Kamil Tatarkovič z N-Distribution Kona týmu. Na trati sledujeme s číslem 152 Matěje Charváta, který v obou jízdách dosáhl třetího nejlepšího času. Druhý z konečného pořadí posledního pohárového seriálu se musel sklonit před sjezdařským uměním dvou konkurentů. Jedním z nich byl jeho týmový kolega Patrik Kotrla, v loni celkově čtvrtý. V první dopolední jízdě byl ze všech juniorů časem těsně nad 4 minuty a 23 vteřin nejrychlejší. Ve druhém kole pak svůj čas ještě o 11 sekund vylepšil, přesto se nemohl radovat z vítězství. Tentokrát byla vyhlašována pouze druhá jízda. Program, zhuštěný oproti loňsku do jediného dne, doznal změn i v dalších částech. Jezdci nenastupovali do prvního kola podle časů z tréninku, ranní povinné absolvování trati nebylo měřené, takže pořadí bikerů pro úvodní jízdu určovalo konečné umístění v loňském pořadí. Při jízdě Kamila Tatarkoviče si pojďme představit trať v Bystřici. Nejnáročnější úsek s nejprudším klesáním s několika těžkými dropy následuje brzy po startu. V tomto místě, jak ještě později uvidíme, měla spousta závodníků velké problémy. Sjezd Bystřici jinak patří v českém poháru ve srovnání s ostatními dějišti k těm jednodušším. Po prudkém startu následuje mírnější střední pasáž v lese, kde jsou největšími problémy kořeny stromů. Do cíle pak závodníci dojíždějí v rychlé šlapavé pasáži. Kamil Tatarkovič ve druhé jízdě překonal Patrika Kotrlu o necelé 3 setiny. Nejtěsnější rozdíl v boji o první místo v úvodním pohárovém závodě určil obsazení stupňů vítězů. Zde vidíme Patrika Kotrlu s reprezentačním trenérem Zdeňkem Florianem.
Tatarkovič s Kotrlou si tak prohodili pořadí z úvodní jízdy. Tatarkovič vyhrál časem 4 minuty 21,82 vteřiny. Po prvním závodě českého poháru se tak na prvním místě ziskem 103 bodů srovnali Patrik Kotrla a Kamil Tatarkovič. První místo je hodnoceno 55, druhé 48 a třetí 42 body. Stáje Merckx Manitou Tým má v elitní desítce 5 svých zástupců. V ženské kategorii bylo hlavní otázkou, kdo převezme žezlo vládkyně po jednoznačné suverénce loňského ročníku. Bohdana Půlpánová v něm jasně vyhrála všech 8 jízd. V Bystřici soupeřili o vítězství zástupkyně slovenských downhillistů Katarina Šišková ze žilinského klubu s číslem 256 a Šárka Chmurová s 257 startující za tým Max Kurzor. Žen se tentokrát na startu sešlo 8, tedy více než při loňských závodech a v těžkých podmínkách dosahovali časů od 6 až po 15 minut. První jízdu vyhrála Šárka Chmurová, druhou Katarina Šišková velkým zlepšením na čas 6 minut a 4 vteřiny. V cíli jsme ji viděli se třetí v pořadí Alenou Suchánkovou. Po prvním dvojzávodě tak i ženské kategorii vládne dvojice se stejným ziskem 103 bodů. Mnohem nabitější startovní pole celkem 630 závodníků nabízela nejprestižnější kategorie elit. Ta vždy slibuje nejatraktivnější podívanou a především kvůli ní se do Bystřice sešlo hodně diváků. Očekával se především souboj loňského mistra republiky ze Špindlerova Mlýna Adama Wagnera, tady ho vidíme, a vládce českých sjezdařů posledních 5 let Michala Marošiho. Toho při posledním republikovém šampionátu potkali technické problémy s pedálem a toho využil k zisku titulu právě Adam Wagner. Pokud ale Márošiho nepotkají žádné nepředvídatelné okolnosti, je v domácí konkurenci v podstatě neporazitelný. Problémy se ale tentokrát nevyhnuli nováčkovi v elitní kategorii Filipu Matušovi. Jezdec týmu Specialized 69 měl v dopoledním kole defekt a čas hodně přes 10 minut ho odsunul až na předposlední místo ze všech jezdců, kteří absolvovali celou trať. Ve druhé jízdě již ale mohl naplno předvést své umění a výsledkem byl čas 4 minuty a 12 vteřin a dlouho i vedení. Pojďme si teď představit pětici nejlepších v součtu obou nedělních jízd. Začínáme s Hinkem Hájkem v barvách Mupex Dolomity týmu. Jehož číslo 14 prozrazuje jeho umístění v loňském pohárovém pořadí. Každý ze závodníků musel absolvovat celkem 2700 metrů se šupem dolů s převýšením 360 metrů. Některé z pasáží můžeme sledovat z pohledu závodníků. Hinek přezdívaný Krab byl 5. v prvním kole za čas 4:26. Ve druhém dosáhl téměř na vlast stejného výkonu. Na rozdíl od většiny ostatních se tak nedokázal výrazněji zlepšit.